To bylo dobrý, vole, teďka. No, doufám, že to má chytí GPSky, vole. Ale jo, tam je... No, OK, takže jedem. Už jsem si vydal klíče, jo? Já nevím. Hej, a to, když ti řeknu, že budu zpomalovat, tak normálně plynule zpomaluj. Ať mi to auto neujede, anebo ať ho nezajedeš. Děj se s ním, že? Dobrý. No, můžem? No. Pičo, to je, vole, to se nedá. 60 minut vyjíždíš, vole. To zbrzdí. Ne, dobrý, já to ujedu. Tři, 2, 1 a rozjíždějte naplno, jo? Čo, brzdí, jo? Pomalu. Ochu, to je, vole, to nejede 50. 60, no 60 tím to mi připadá. Hej dál, jdem navrh. Tak jo. To je zlý. Tak může tam chodit jako plník, jo? Jo. Dík ty vole. Je, že? To by tak nečekalo. Jo, točíme se tady, vole, už. A nebo pojedeme tam tu rovinku. A tady už je voda teda, jako. To zkusíme dolů ještě. Tak jo. Tak se někam uklid. A to nemám. No, dobrý. Jdeš to půjdu, vole. Není to zmrzlý. Víš, že to bylo? V pohodě. Hej, prdel, řídí auto za auta. No, aby furt té zatáčce, a za to zatáčkou tomu jebu pak, no, budu přidávat. No, už budu přidávat. Vidíš tam? Vidím. Jedem, no. Jo, já jdu 70, vole. Jdu naplno. Teď to 70, skoro 80. Pomaluji, jo, mírně. A v sojkárně se otoč. Kurva, zkusíš si to. A jo, ale je to dobrý, vole. To je lepší, to je lepší. To je strach, vole. To bys nezajel, vole, já bych tomu jebal a ujel bych. Já zajedu do prostředka, jo, a tam zastavím. Do středu, jo? Tady. A Tak zastavím. už jsem to udělal, tak teďka to zadupí. 70 byl, jo? No, víc než 70, jako to ukazuje, že jo? Já to si to rozdíl, to zvládnu. Tak pomalu, pojedeš nejdřív pomalu a pak ta cesta zpátky je lepší, protože víc vidíš do těch zatáček. No, něco pravo točí. Aha, vidíš to. Když to kde něco bude, ale to bude úlet, že se tam tučkové. A jo, že?
Řídí auto za auta. Je ten? Nebudu tak honit, jo, pomaluji. Tak já pojedu na dvojku, ono tady prostě nejde vidět, víš co, já když jedu takhle, tak já do té zatáčky... No vlastně, já ubírám za tebe, ale ten blbej pocit jak svině, vole. Jo, to se rozbiju. Nevím, jak to běh, vole. A za náš je doprava, že jo? Tak super, já. Já mám pohrát, víš? To je bezpečný, čeho to bezpečný ještě. Nejezdí do toho bordelu. Jedu 60, vole. A nejdeš naplno, že ale? Ne, mám to strach. To strach. Ty si brzdí. Tohle není moje nervy, vole. Tohle já neumím, vole. Prostě to zasekovou a pojďme to jezdí normálně. Můžu jít ještě dolů? A nebo? Jdem na to. Nahoru? Nebo na ten parkáč? Jakou zkrátku? Jo. A neujeď vole. Hej, ale ty sedě, já sedím takhle u toho skla a soustředím se na to auto, vole, úplně. Já ty na to nemám nervy, vole. No a je takhle v prostředku, že já nevidím do těch zatáček, jo, tak víš co, no, abys mi řekl. A já to autíčko jde fakt slyšet, vole. No, když ti dáš plyn, vole. Aha. Počkej, dobrý. Nejde proti němu auto, vole. To udržíš, vole, jsem vidím. A jdem. Já se pomaluju, nevidím do zatáčky, jo. Dobrý, dobrý. No, ty máš. Já jenom ubírám. Tady není vidět, vole, by někdo vyjel, a nevím, co to... Ty vole, to je 49, vole. Mě to zatýchví. Na ten plac teda chceš jít, jo? No, to je. To je. To je to, co teď nic nebude. Já jsem nechám auto. Jo. Já zaparkuju tady napravo, jo? Jo.